jsem Maki a vítám k další Robloxu tady s Vendou. Čau, jdu vás všechny zapálit, jo! Jestli patříte jako já mezi ty lidi, kteří rádi zapalují a experimentují se zapalovačem či ohněm, dobře, je to riskantní, jo, takže si dávejte bacha, jo, ale můžete si opálit různé části těla, jako myslím chlupy, třeba na rukou, jo. Ale tohle teda si myslím si, že se nám bude velice líbit. Já jsem byla vždycky takový ten pokusní králík, který třeba zapaloval omylem, ne omylem, ale schválně. Věci na záchodě, třeba toaletní papír, jo, a pak to po celém baráku, teda bytě, smrdělo jak, no, hrozně. To nedělejte, ale občas i takovýhle lidi jsou. Teďka už se jenom, jak to říct, zaopatřu jenom zapalování svíček. To je velice dobrý. Jako, rozhodně si myslím, že to bude velice zajímavý simulator, rozhodně to budete mít v popisku videa, samozřejmě tam najdete i můj Instagram, můžete se na něj kouknout, tam vypadá mnohem líp než tady. A co? V případě merch, no kdybys mě teďka viděl, tak se lekneš. Ne, dobře, Venda mě zná takhle. A my si tady jdeme teda zapálit krabici s penězma. V podstatě to jsou takové jak dynamity, to trošku vypadají. Já mám že jak rachejtle, nebo já nevím, co to je, jo. Něco takovýho, dobře, třeba na rachejtle zrovna moc já teda člověk nejsem, jinak máme tady spin zadarmo, takže ten musíme jako využít, to bychom byli blbci, kdybychom ho nevyužili. Mám už 240 kůžek. Oh. K prdu. Když budete hrát 30 minut, dostanete free peta. Ok, já mám 30 korun, to za to si asi jako moc věci nekoupím. Tady je dokonce i start pack. Dobře, tak ne. To je za 99 Robuxů. Super. Nevím, za kolik je vajíčko, vidím je tam, ale rozhodně se tady bude nacházet nějaký pes, jak tak koukám. O, tam je nějaký Fénix. Možná tyhle ty pety jsme už někde viděli, nebudu kecat, ale myslím si, že jako jo. Samozřejmě tady i VIP, to nás celku jako nezajímá. Za 2 minutky dostaneme dáreček, což je skvělý, ty mám velice ráda a potřebujeme získat 2500, což je celkem dost. Za kolik 2500? Za 100 pare, prosím tě. Dobře, stále na to nemám. To fakt. Stále na to nemám. Já jsem nějaký, jak to, no už mám 150 už tam, už jdu taky pro peto, já doufám, že dostanu něco dobrýho. Tady je dokonce nějaký rebard, zkusíme tam šáhnout, teda pokud to není zase pro to, jo, není tak super, to je zadarmo, krása, já mám vždycky ráda takový ty rebardy, které jsou jenom pro grupku, jako abyste byli v grupce a takovýhle, mám kočku. Já čičinky zbožňuju. To už víme všichni. Dobrý, máme i rovnou equiplou, samozřejmě si tady musíme koupit lepší za 5 kilčo, za 25, dobře, rovnou bych asi našetřila za 5 kilčo, za těch 2,5 je celkem dost. Asi jo, budu... jinak můžeš si zapnout autoflame. A budu tady stříkat ohem, to zní divně. Vlastně, co děláme s tím ohněm? Vypouštíme, zapalujeme. No to jo, ale my jenom jakoby, my neškrtáme, že my jenom zmáčkneme tu, prostě ten plamenomet v podstatě, ježišmarja. Plamenomet. Skvělý, už jsem přišla, vlastně je to plamenomet, jo, dement, ale v pohodě. Tamhle nám, jako tady mám jako coiny, který jsme nesebrali, to je celkem jako bída, že jsme to jako nesebrali, jako možná by to bylo dobrý to sebrat kvůli dalšímu vajíčku. Že jo, že jo. Já si myslím, že rozhodně. Typuju, že budeme moc mít zase asi pravděpodobně 3 pety. Jinak, když začnete sami od sebe chodit, tak se vám rovnou autoflame dá pryč. Takže na to si dávejte bacha, pokud chcete mít volné ruce jako já. A já se napiju. Oh, ale koukám. No, Maki pije, ale to nevadí. Já teďko, jak jsem taky si sebral nějaký peta, tak ty jsi měla kočku a ta je uncommon. Ta je lepší než toho, co mám. Já mám měl mého psa. No, právě, jo. Dokonce mám někdy i štěstí, teda jenom občas. Máme dáreček. Skvělý. První dáreček. 2x coiny, to je celkem dobrý na 5 minut, sice můj tryskáček moc zrovna dobrý jako není. Tryskáček, co? To je jako naprtno, možná si jako koupím ten plamenomet, který tam byl za 25 coinů, protože ten vám dává aspoň jako 2, jo. Tady to ubírá po jednom, což je jako fakt jako velice naprt, protože to trvá hrozně dlouho. Takže jsem hrozně, no, je to šílený, no. A já teda, čeho jsem si dál všiml, že vlastně ty peníze jako nepřijdou k vám, vy je musíte jako sebrat. Jo, to jo, ale Maki, jak mám teďko ty 4 petry, no. Tak jsem z jedné krabice dostal 1300. No, já už mám 4, no, easy. Dobře, tak já teďka taky tady pozbírám, že jo, ty sbírý coiny, který vlastně já jsem nesebral, mám 449. Nejradši bych jako našetřila spíš na ten lepší plamenomet, ten by byl jako rozhodně lepší. Ježíš, já to musím držet.
ten plamenomet je extrémně lepší. Dává damage 8. No, teď taky si ho jdu koupit, jo. To je pěš šílený, jo. Nebudu žádná nice. Bábovka a jdu si pro další. Vlastně, kde mám toho peta svýho? Až teď. Mi neříkejte, že jsem ho celou dobu neměla. Ty máš furt jako jenom jednoho, jo? Jo, jo. Ježišmarja, já nikam nepospíchám, v klidu, to se všechno dožene, si myslím. Sice teďka je pravda, že mi to bude trvat trošku déle, ale to nevadí, to já to doženu. Vidíte, hele, máme už 400, krása, tím pádem jdu si koupit dalšího peta, i když jako mohl bych tady vzít ty džemy, ani nevím na co jsou, ale to zjistím asi v průběhu času. A přijde mi to, že vlastně tyhle ty různý, jakože, že jo, že tady máte už... To je nedělal náhodou tenhle ten simulátor někdo ve stylu, jako máme, ježišmarja, jak jsme sekali tou sekírkou nebo takhle? Já vůbec nevím. Protože to vypadá, nebo jako ono to, ježiš, já mám nějakýho křečka. To fakt. Jo, jo. Že já mám zlatýho už. Hele, hele. Ježišmarja, a ty křečci, ty jsou, okej. Okay. Jo, tak to je cool. To je. Ježišmarjano, to je ale penízku. Já si možná asi taky našetřím na ty diamanty, teda diamanty budu šetřit na toho peta, ta diamanty, chápeme se. Protože asi se to, nevím, asi vyplatí se to, asi bych řekla, že jo, když Venda už potom no, skočil, že jo. Jo, však je to golden, že jo, takže easy. Jako jo, golden si můžeme udělat i jako i tak, že jo. No jo, teď to, jako je to jednodušší, je to, ne? Je to jedno, teďka jsem to chtěla říct, že je to rozhodně jednodušší. Jako teďka už to lítá úplně celkem dobře, že by další závislácký simulátor, no to mi neříkejte. Jako je pravda, že teďka už dlouho jsem nenašla žádný simulátor, který by mě jako až tak jako extrémně bavil, že bych ho chtěla hrát, to ne. Ale jako možná tady se jeden naskytává lidi, takže to jako... rozhodně si to vyzkoušejte. Já chci jenom říct, že nejlepší na tomhle tom je to, že tady máš i ten autoflame. Že fakt jo, ty to potom tady má necháš, aby ti to tady dělalo samo a nemusíš se o to starat, že jo? To je taky pravda. To je rozhodně velice dobré pro lidi, kteří prostě chtějí jenom grindit peníze a chtějí se dostat do tabulky třeba, nebo prostě cokoliv, že jo, jako ono celkem, co si budeme, pokud je to nový, což nevím, jako někdo tady hrál třeba 8 dní a 20 hodin, nejsem magor, nechápu takovýhle lidi, ale to nevadí, vlastně proč my jsme furt tady vendo, když můžeme jít dál? Aha, jo, vidíš, já, tak to je trapný, no, hele, tak já jsem si rovnou koupil nejlepší plamenomet, co jsem si koupit mohl. A to je za kolik? Za 10 000. To já to nemám, to chci. Takže já už jdu prostě dál, jo? Já si to jdu teda našetřit taky v podstatě na těch teda 10 000 a pak teda 2 500 na to, abychom se teda dostali dál, což si myslím, že asi jako vůbec nám dělat problém nebude. Vidíte to sami. Mám krásný 10 000, takže si jdu teda už pro tebe plameno mechtíku. Maky, tady jsou sněhuláci a ty jak je do nich jdeš. Se tak rozpouští? Ne. No nerozpouštěj se, ale jsou tady polorozpouštěný, jako, ale dává to prostě úplně logiku, že jako, ano, chceš prostě spálit sněhuláky, aby byly úplně totálně na maděru, no. To se mi líbí. A když se tak vezme, ty vlastně rozpustíš a ještě by u toho měli jako křičet, úplně, ne. Umíte si to představit, já celkem jo. Mak je až velmi morbidní občas. No, opět se to u mě jako ukazuje, ta morbidní věc, ty ale musí se nechat, že mají velice jako hodně hapek. Ale jako to nevadí. No. Bohužel za 10 sekund bych to chtěla mít jako už zničený, abych ještě z tohoto posledního velkého sněhuláka, což asi dostanu prachy, chtěla dostat, protože to bude hodně. 30 tisíc! Vše můj, tak to je hodně dobrý. Jakože extrémně dobrý. Pádem asi teoreticky si půjdu koupit teda vajíčka 3, protože stojí jenom pouhých 10 tisíc a pak teda teoreticky jako za 20 tisíc diamantů si můžu pořídit teda další, ale jdeme si pro lepší opět. A řekla bych, že tohle to možná bude, i když já možná ty goldový asi kupovat nebudu. Já nevím. Rare, no. Když tak to je hodně hezký, ale jako. Co máš? Ukáž. Je tyho, to je tak, ježiš, ale tak ten je roztomalý, tak to se musí nechat. Peti jsou celkem originální. A druhý ty, fakt originální, ježišmarja, tak to dneska asi nejdu nic jiného dělat a budu hrát jenom tohle. Já se zblázním, co jsem to zase zapnul. Jako, jo no, když ti řeknu, že z tamtoho prvního goldiáku jsem dostala vlastně psa, což je úplně to nejhorší, a měl jako
5 na 5, což tohle je 10, 12 na 11. Oh. Ježiši, no tak nic mýho, co nehraju. Tak teďka si tady koupíme, že jo, teda zničíme čemy, teďka tady zničíme tohle, jako bylo by skvělý, bychom měli tady zase lepší ty plamenomety, ale řekla bych, že už lepší jako nemáme, protože jsme vlastně získali všech těch 5, který tady jsou, takže vlastně jako větší damage nemáme, což je škoda. Další plamenomety koukám, že jsou v další zóně. No, myslela jsem si to, že budou jako zase v té další zóně. Potřebujeme 250 tisíc, aby jsme teda šli dál, což není vůbec těžký, takže to rozhodně teďka asi našetříme, až teda zničím tuhle tu krabici s těma džemama. Jako ty džemy budíš, teďka jsem jich dostala teda hodně, ale možná radši jako ji investuju pak třeba na vylepšení sami sebe nebo něco takového, pokud tam bude, což si myslím jako, že asi bude, ale to uvidíme teda až za chvíli, že jo. No, já jdu otvírat zlatý. Hezky. Zlaté sněhuláky. Tak otevři zlatý sněhuláky a řekni mi, jestli se to jako vyplatí. Nebo ne, já protože... Já ti to hned řeknu, já... Myslím, no. Jako, že ne. Já ti hned řeknu, ještě jednou otevřu, ať mám teda komplet všechno zlatý. Dobře. O, sami dva je ty, je, no nevadí. No a když ti řeknu porovnání... Ano, tak, třeba Yeti, řekni porovnání. Golden Yeti... Tak klasické Yeti má 10x a Golden má 20x. Takže jednou tolik. No, no, jo, a je to teda daleko lepší, bych řekl. Schválně, teďko já zničím klasickou tady tu sněhuláčí rodinu, jo? No, tu trojkovou. A schválně, kolik dostanu z nich peněz. 80 tisíc. Takže když se to tak vezme, peníze šetřete jenom na ty další wavky, nebo... Na ty další prostě, abyste se mohli dostat jako dál v podstatě a Jimmy ničte jenom na pety. Vypadá to asi nějak na to, no, zatím. Jako tím rozhodně pánem... se to vyplatí. Jdeme dál! Tak máme dál. Jdeme se podívat rovnou, kolik dostat... Oh, teďka jsou tady zelený plamenomety. Je už tý, že se to vlastně liší v tom, že se furt zvětšujou. Takže to je jako aspoň nějaký malý poznatek za 75 tisíc, to se a pak za 500 tisíc, ok, za těch 70 tisíc bych chtěla ještě teďka to našetřit. Dobře, jdu do další, do té zóny, co byla předtím, tady se s tím nebudu srát. Dobře. Nejdřív našetřím těch 70 tisíc a pak se teprve s tím budu srát. Já jsem teda teďko ničím jeden nějaký klobouk kovbojský a mám ano. 127 tisíc. Takže už mám plamenomet zelený. To je cool. Já taky klikni na to. Dobrý, no nic, já asi bych zničila teda tuhletu jednu velikou s těma džemama. A kolik stojí džemy? Možná 100 tisíc, je to možný? Nevím, nevidím tam pořádně. 40 tisíc jedno vejce. Džemy? Jenom? No. Aha, tak to mám. Tak si koupím dvě. To fakt? Jak jako dvě? Už mám 84. A tohle za 900 tisíc vejce, klasický, tím pádem tady teďka, želva, tím pádem ty vajíčka teďka musí být zlaté i za ty coiny, druhá želva. Dobrý, no tak to aspoň jsme si teda trošku polepšili, želvička má krát 30, to je velice dobré, velice dobré. Dobře, jdu asi ničit klasickou a tady, to můžem taky ničit, to má 18 tisíc, ok, asi možná zněžím tuhletu teda jednu, vlastně tohle to je jak dinosaurus nebo něco takového, prostě ta kostra toho dinosaura, teda aspoň to tak vypadá. Takže to vlastně my jim teďka zničíme, 10 tisíc to celkem jako trvá, ale to vůbec nevadí. Já už tu želvu nechci. Zase lakáj, já teďka nic nebudu kupovat. No co? Mám škorpiona jsem dostal. Škorpiona, král škorpionu. No nevím. To druhý jsem ho dostal, ještě můžu jet? Nebo počkej, to už jako ne, to už se mi jako nelíbí, Vendo. Ten je uncommon, jo. A mám ho po třetí. Krása. Já mám jenom blbou želvu. Želva je taky dobrá. Teďka to jsem teda dostala... Říkat. Prosím. Co? Já získala 400 tisíc. Z bedny? Ne, z tohohle to, co teďka tady ničí Dan Norta. Tady, tohleto. Dobře, tak já mohu pomoct. Tím pádem si koupit jedno vejce a uvidíme, kolik, za kolik budu. Dobře, mám klasickou želvu. A když se koukneme na klasickou želvu, ta má krát 15, ok, kupujte vždycky jenom goldový. Kupujte jo, ty se hodí, no. Goldový, fakt tyhle ty jakoby věci, nebo ty coiny mějte jenom na ty pistole a na nový zóny. Tečka. Prostě nic jiného se nevyplatí. Já tady zničím pár těch klobouků a koupím si teda lepší zase plamenometí. A jako říkám si, že už to zase točíme jako v celku, no, začínáme za chvilku zase závislečit, takže možná to asi pomalu ukončíme.
až teda si koupím lepší plamenomet, protože zase z toho nechci mít strašně dlouhý díl, protože by to asi nestálo za nic. Ale rozhodně, pokud se vám to bude líbit, tak samozřejmě se k tomu ráda teda zase vrátím, že jo? Jako jsme to třeba Malky. Měli s čestkama. No co? Takže tak, krása, možná zničíme ještě tady poslední jako tuhle tu krásnou, jako tenhle ten krásný sejtík. Koupíme si ještě teda vajíčko. Kurně, já to mám tak velký. Měli opět něco lepšího. Hele, koupíme si teda jedno vejce, aby jsme teda měli full squad z tohohle cíletý zóny. Samozřejmě bych byla lepší radši, dobře, tak mám samý želvy, že jo. Máme teďka je želvová maky. Ano. Želvičko a maky, že jo, tady máme všechny želvičky, vidíte, to jsou ale krásné čepičky, jak bych je takhle pohladila, no nic. Já to nebudu protahovat, my se uvidíme u dalšího snad pokračování, pokud se vám bude líbit, a když tak u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Čau.